Dobré ráno, je pátek, jak můžete vidět, tak jsem doma. Dneska budu natáčet víkendový vlog, protože mám prodloužený víkend doma a budeme dělat spoustu zajímavých aktivit, jako třeba nakupování dneska. Už jsem převlečená, mám tričko, vůbec nevím odkud, podle mě z Primarku nebo z Taranovy. Pak mám tady tu mikinu, taky z Taranovy a džíny, myslím, že z Sáčka a nebo z Taranovy. Já musím pospěchat, protože moje mamka chce za asi tak 5 sekund vyjet, takže si jenom zbalím kabelku a můžu vyjet. Se točím asi půl hodiny. Fuj. Už to vypadá jako, že by se někde mohli být. Ne. No tak to ne. To naposled. Já jsem otáhla. Zase věta vystoupit. Ale už. Ne, to je jenom další patro. No, jo, už. Jo, kde? Už tady. No tak tady už. Nikdo není, že jo? No, motá se mi hlava. Potřebuji XS-ka, protože tohle je hrozně obrovský. Vypadám trošku jak klaun. Maminka jde z nákupu. Prý vypadá divně, trošičku. A vybrala jsi si Subway, co tam máš? Kuře, sýr, jalapeños a slaninku. Já mám kuře, teriyaki, salát, okurku, sýr, dál nevím. A má tam nějakou honey mustard, nevím, jestli to bude dobrý. We go again. Tentokrát po jídle a já teda ještě jsem neměla kafe, ale maminka už měla kafe. Já jsem se... já mám fobii ze zvracení, takže doufejme, že mamince nebude... Vítejte, máš na to. To mě blbě. A kam jedeme? Doleva nebo doprava? Doleva, říkala, pojď se vlevo. Doleva a můj štráse, jo. Já nevím. Chtěla jsem říct, že jsem si... Nevím, proč jsem to nezaostřuje. Haló? V němčině jsem si zvládla objednat pumpkin spice latte. Vzala jsem si můj nový svetr, který jsem si koupila v Primarku. Zítra vám udělám haul a my s mamkou dneska jdeme na thriller. Nikdy jsem nebyla na hororu, takže se lehce bojím. Jdeme na úsměv. Jdeme ještě předtím na večeři do... To jsem chtěla říct italský. Jdeme ještě předtím na večeři do indické restaurace, kam se strašně těším. Dlouho jsem tam nebyla. Mám úplně na to chuť. Maminka si dala rára, co jsou dvě pálivé papričky, ne tři, ne dvě, dvě. A já mám masala, což je jedna pálivá paprička. Dobré ráno. Maminka tady vaří tomíkovou polívku, což je vlastně papriková polívka, do které se dává mazací sejra. Možná to je divný, ale mě to chutná. Jak se ti vaří dneska? Báječí. To je dobře. Venku je tak pošmurno. Jo, tady, jak jsme dělali v podzemním videu tu dýni, tak se trošku rozpadla. Je, to jsem nechtěla, sakra. Jsi zbáčka to velký. Novka. Já právě stříhám video, který jste viděli asi minulý týden. Mám tady svoje
kavčo a tak. Mega dělá sekanou. No, můžeš. No, musí se vypráskat z ruky. To je hrozný. Planata. Si pamatuj. Takový violence prostě. Víš, jak je to uklidňující. Říkej. Dobrou chuť. Jedeš na výlet. Jedeš, no. Koukej, jede ti ta motorkář. Ano. Už tam budem. Tak promiň, no. Jsme tu, viď? Známá zatáčka. Teď uvidíte, jak Brámík vymrští z auta. Brámíku. Brámsi! Knoze! Brámík, knoze! Brámíku! Pojď ke mně. Sedí? Hop. Mašák. Prej máme dělat, Brámíku. Jak nám to jde. Brámíku. Tak to chci vidět. K noze. Noze. Stává Brámsova oblíbená část naší procházky a to je pití z rybníka. I přesto, že je zima. My vždycky čekáme, až tam spadne. Brámí. Kde jsi byl? Kde jsi byl? Jo, teď jsi skrknul. Běž. A ke mně? Ke mně nejdeš. Jdeme. Jestli nechápete, tak my se rádi Brámsovi schováváme. Šikovnej. Nenechal nás tu, nenechal. Našli jsme úplně nový místo, vypadá to jak na konci světa, trošku jak tam je ta mlha, ale hezké. Už mám trošku mokré ponožky, ale to nevadí. Brámík si to užívá, očividně. Tam do prostředka, tam bude moc hezká fotka. Tam, ano, ano, utíkej, Brámík, utíkej. Utíkej. Brámík. Ty vůbec jsi vytrénovaný, Brámík, ještě se stáváš moc krátce. Brámík. No, ty nejdeš. Tak schválně, půjde Brahms do auta, nebo nepůjde Brahms do auta? No vidíš. Šikovnej Brámičku. Tak, zůstaň hezky. Zůstaň. Minka během toho, co jsem cvičila, tak mi udělala toastík. Děkuji. Budeme se koukat na souboj? Jo. Dobrou chuť.
Dokoukáme Kolomba a zapínáme souboj na talíři. Mamka mě jde ostříhat, tak on to natočil, doufám, že mě ostříhá hezky, jako vždy. Je to příběh přenos? Co? Jestli je to příběh... Natáčím. Jestli je to přímý přenos. Ne. Co, a co jsi udělala? Nic, koukla jsem se. Kolik? Tak nějak. No kolik? Tak jako vždycky. Takhle? Takhle třeba. Jako na ramena, jo? No. Když to uschne, tak to bude ještě vejš. No tak... Dobře. Já nevím. Třeba ty to orfinál, nevím, jestli ti věřím. Asi ti věřím. Počkej, to je to nějaký dlouhý, to mě to musím ještě nahát. Mám natočit hol o 3 dny později. Dobré ráno, dneska je neděle, já jsem vám včera i předevčerem zapomněla natočit hol z Primarku, takže vám ho jenom rychle natočím. Koupila jsem si ponožky, velice důležité. Potom spodní prádlo, mám toho docela málo. Pak jsem si koupila kabelku, která je takhle černá, může vlastně mít i dlouhej řetěz. A tady vlastně je docela prostorná. Potom jsem si koupila svetr. Takovýhle růžovej. Je hrozně, hrozně, hrozně příjemný. Fakt jsem v tom byla celou... Co to bylo? Celý pátek. Jako poslední jsem si koupila šaty. Ty vypadají takto. Já jsem si vlastně chtěla koupit černý dlouhý šaty, ale ty jsem nenašla. Našla jsem tady ty, nebo moje mamka našla tady ty třpitivý. Jo a ještě jsem si koupila balící papír na Vánoce. S perníčkama. To je všechno. Já teďko budu stříhat. Potřebuju dostříhat video z minulého týdne, takže to budu udělat. A pak se asi už pomalu budu balit, protože dneska jdu zpátky na kolej. Jinak vidíte moje ostříhané vlásky. Asi si je budu muset žehlit za chvíli, protože ty vlasy jdou trošku jako... Prostě zvláštně se kroutí takhle na konci vždycky, když se je ostříhám. Ale jsem si měla spokojená, mám strašně ráda krátký vlasy na mě. Takže jsem spokoloko. A to je všechno. Já jdu stříhat, ať to dostříhám co nejdřív a můžu to vydat. Mám dostříháno a mamka dělá obídek. To mám servis. Bramborové knedlíky. To nebudu zvedat, protože tam je voda se špenátem a máme tam ještě králíka a to se nám hřeje o talíře. Já jdu připravit stůl, aby jsme mohli jíst. Jídlo tady mám jak na 10 let, ale tohle všechno se ještě musím zbalit do tašky.
Kufr už mám, je docela poloprázdný, ale nechtěla už jsem tam dávat nic z tohohle, protože to by se asi zmáčklo. Tady si balím ramen nudle, protože mi došly a mám tady asi 150, protože jsem se nakopla o prázdninách. A pak mi tady babička zabalila ořechovec, oříšky, papriku, mám tady štvery vdolky, potom mandarinky, melatonin, protože moc nespím, sekanou polívku, co jsme měli včera, tomíkovou, a dnešní oběd králík špenát a knedlíky. Takže to všechno musím nacpat do tašky a pořád se mi tady nahrává video, aby ho mohla dneska postnout. Já to půjdu nějak dobalit, pak se asi půjdu číst nebo koukat na nějaké videa, uvidíme. A za nějakých, já nevím kolik je, za nějakou hodinu a půl už jedu. Video se mi nahrálo a pak jsem si uvědomila, že jsem tam zapomněla dát hudbu. Super, takže tam znova, vůbec nevím, jestli se mi to nahraje, protože mám jenom hodinu a půl, aby se mi to vyrendrovalo i nahrálo, tak budeme doufat v to nejlepší, no. Už jsem v Praze, už jsem ve vlaku a včera jsem si omylem koupila vlak až z hlavního nádraží a teď jsem to zjistila, takže jsem se ještě dokupovala za 8 korun z Holešovic na hlavní nádraží, takže super, ale všechno je v pohodě, mám všechny jízdenky, takže jsem spoko loko, ještě jsem se toho všimla, to by bylo trošku blbý. Nicméně, teďko mě čeká asi, nevím jak dlouho to jede, myslím, že 2 hodiny. Co si dám za chvíli v dolky k večeři, protože mám docela hlad. A zatím vypadá, že se mi nic nerozlilo, takže dobrý. Asi se půjdu číst, nebo možná si dělat slovíčka z latiny, uvidíme. Uvidíme se asi v Českých Budějovicích. Je o týden později, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Uvidíme se zase v neděli. Pěkný den. Bye.